Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za září, takže monthly favorite zase. Zase utekl další měsíc a zde mám pár oblíbených věcí a už je mi teda dobře. Už já jsem jenom zvýšenou teplotu, ale už ani jako nechraptím. Mám akorát trošku rýmu, ale to už je pohodička. Omlouvám se teda, že jsem v tom minulém videu u toho rozbalování Brain Lootboxu byla taková trošku nevrlá, protože mi nebylo moc dobře, ale chtěla jsem to video mít prostě natočený a lidi mi tam prostě začali nadávat, že jsem vofrňu a že jsem taková a taková a OK, je mi to fuk. Prostě si lidi vždycky něco najdou. No a jdeme teda už začínat ty oblíbence a jako první tady mám teda, jelikož teda přichází podzim, tak už teda tady mám věci na podzim, nebo ne, na podzim. No nevím, něco tady už třeba začíná být na podzim. A jako první tady mám od Dove Silky Shimmer Nourishing Lotion. A tady tohleto hydratační tělový mlíko je úžasný, nádherně voní. Jsou v tom teda takový třpitečky, takže když ještě svítilo hodně sluníčko, tak ještě jsem se v tom jako opalovala. Tak jsem zářila jak Edward Cullen, tak hezky jsem se leskla na slunci. ale jako to mi úplně nevadí. Fakt nádherně to voní, dobře se to roztírá, je to takový tekutější, takže se to i rychle vstřebává, ale fakt hezky to hydratuje, takže tohle to fakt doporučuji, na podzim to bude skvělý, už i na tohle to bylo dobrý a já myslím, že na podzim to bude ještě lepší, takže těším se, až to budu teďka používat pořádně, ještě. Dál tady mám, jelikož už teda mi trošku se vysušuje i jako pleť, tak už mám třeba problém i pod make-upem, že mi tady prostě vykukujou nějaký suchý místečka, což já fakt nesnáším vůbec, se mi to nelíbí. Takže tady tenhle ten peeling od Garnier je úžasný. Co to má za barvu? Tak moc zelený zase není. Ono, jak tady mám tu zářivku, tak je takový, tak jsem taková mega osvícena. Je fakt suprovej, dobře odstraní ty odumřelý kožní buňky. Je takovej tuší, takže se mi nerozleze po celém ksichtě, já nesnažím takový ty tekutější, co prostě mi utíkají ty zrníčka někam pryč a ne tam, kam je potřebuju. Takže tady to prostě, tam, kde to drhnete, tak tam to prostě i funguje. Takže fakt ten doporučuju, nádherně voní po hroznech. Nebo nevím, jestli to teda jako mi připomíná hrozně, ale fakt taková krásná sladká vůně, úžasný. Takže doporučuju za pár kaček. A mě tady ty produkty od Garnier fakt hodně vyhovujou. Všechno, co jsem kdy od Garnier měl, mě teda jako vyhovovalo. Tak jo. Dál tady mám tady ty odlišující tamponky od Belle. Ty byly někdy v Ladyboxu. A já je na pleť nějak moc, jako mě trošku jako nevyhovovaly. Připadalo mi, že mi to jako tu pleť trošku jako dře, nebo nevím, na oči to bylo ještě dobrý. Teď se mi to vyplo, nevím z jakého důvodu, takže říkala jsem tady o těch tamponcích, že mi na pleti moc nevyhovovaly, protože mě trošku dřely, a tak jsem nevěděla, jak je teda mám využít a nakonec jsem je zkusila na odlakovávání nehtu a to je boží prostě. Ten tamponek se nerozjíždí, nikde se nerozdvojuje, krásně i rychle odlakuje tady ten lak prostě z nehtu. Takže to je teďka moje úplně oblíbená věc, takže tyhle tamponky jsou úplně úžasné na odlakovávání nehtů, na pleť mě moc nevyhovujou, ale jinak jsou boží, to prostě tady ty. Já jsem viděla i nějaký v Billet, nebyly od Belle a taky byly takhle sešit, takže a byly levnější, takže do těch asi půjdu a že mi milí to tady jako takhle drahý dávat na nehty, no, ale jsou fakt skvělý na nehty. Dál tady mám paletku od Elfu, tady tuhle tu černou a ta je prostě úžasná na podzim, má tam krásný zemitý odstíny, hnědý a i do vínova, prostě úžasný, dneska jsem s ní nalíčená. Dneska jsem použila nějaký takovýhle tady ty vínový barvičky, nějakou tu hnědou, boží prostě paletka na podzim, úžasná. A je dobře pigmentovaná, některý třeba ty tmavší moc nejsou, nebo takový ty bez šimeru, ty jsou takový prostě vadný, ale když už se dostanu pod tu krustu, tak už docela jako začínají fungovat. Takže to je úžasná. Dál tady mám zapečený highlighter od Elfu.
Vidíte, že ho používám teďka skoro v každém videu a já ho používám teda každý den, protože je fakt skvělej a už jsem se taky dostala pod tu krustu. Takže už je pigmentovanější. Fakt to je tak krásný rozjasňovač. Jo, vidíte, jak to krásně lesknu. Krásný. Prostě úžasný, mám ho i trošku na tvářích. Přirozený, hezký, pro bledulky úžasný. Dále tady mám poslední dvě věci, jako tady mám jednu Maybelline linky gelový. Já jsem jim prvně nemohla moc přijít jako na chuť, ale nakonec jsem se... Jelikož jsem používala blbý kar... Vymáčkni se. Jelikož jsem používala špatný štěteček, tak proto mě nějak moc nevyhovovaly, ale teďka používám tady tenhle ten... na nechty, tady ten zkosenej na nechty, ale fakt se s ním jde úžasně naníst, ty linky jsou krásně černý a dobře se s nimi nanáší takhle, nevím, jestli vypadají černě nebo šedě, ale jsou fakt černý, což mi dřív jako s jiným štětečkem vypadaly takový šedý divný, ale jinak jsou fakt pěkný. A poslední věc, kterou tady mám, je tady to nějaký zázrak na růst nechtu od Sally Hansen, tady tohleto zlatý. Mámka to dostala od svojí šéfový, tak mi dala, jako, že já jsem to chtěla strašně vyzkoušet, jelikož mám se taky hrozně lámou nechty, tak proto jí to dala. A mámka si zase ty nechty jako tak moc často nelakuje, takže jí to vždycky zabavím. A fakt obden, když si lakuju nechty, tak tohle nanesu jako base coat. A bože, ty nechty jsou fakt takový pevnější, dokonce mi narostly i ukazováčky, které mě se furt lámaly. Fakt mám ty nechty teďka takový delší, já mám takový falopaný teďka, ale fakt je mám teďka delší, nelámou se tolik, jsou takový pevnější, tvrdší. Fakt, takže určitě to je tímhletím, jako je to veliký, vydrží to dlouho, stojí to sice 200, ale za ty 200 to fakt stojí a asi bych si to koupila i tak, protože vidím, že to za to fakt stojí, takže tohle je teďka můj nový miláček a díky němu mám hezký nechty, relativně. Takže tohle doporučuji. A tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba některé věci si taky pořídíte na moje doporučení. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!